Takže dobrý den. Dobrý den, tyjo. Nazdar, a dneska to bude video z ASCII. Dřív jsem natočil, protože jsem měl kompa, abych ho vyhodil z okna, byl prostě debilního kompa. A teď jsem dostal novýho, takže budou častěji videa. A dřív jsem to točil na tabletu, takže to taky bylo úplně na hovno, protože to jste čekali 5 hodin, než tam vůbec nějaký video bylo. Takže myslím, že se do toho můžeme pustit. Co bys nejraději dělal, kdyby tomu nebránil dostatek peněz? Jelikož hodně peněz máme, ale to je jedno, odpověď na to dám. Žil bych takový život, že bych za 2 měsíce chcípnul. Jaká kniha, kterou si dosud četl, je nejlepší? Já nečtu, takže raději mluvíš nebo posloucháš. Takže když mám debilní náladu, tak debilní náladu, tak poslouchám, a když mám dobrou náladu, tak jsem tak ukecaný, že... Jaká je tvá oblíbená písnička? Můžete slyšet v zábětí tam ve videu pak, nebo teďkon ve videu můžete slyšet tu, co tam mám v pozadí puštěnou. Dáváš přednost starým nebo novým věcem, nechápu, takže nebudu odpovídat. Kde se rád scházíš s přáteli? Není tam napsáno určitě kde nebo to, takže na Skypeu, onlineovka nebo na hřišti, takže pro mě by byla typická onlineovka. Co si myslíš o trestu smrti? O trestu smrti si myslím to, že by se měl znovu zavést. Protože to, co se tady děje, že jako nějaký tamhle Číňaný kokot táhne co za sebou, tak jako fakt trest smrti, jako. Nebo že tamhle prostě, nevím, ten týrá někdo zvíře, tomu bych úplně useknul koule, čuráka i hlavu prostě, jo. Sorry za slova, ale to mě dokáže nasrat. Takže určitě by se měl zavést. Neříkám zrovna trest smrti, ale trest mučení, jako byl dřív. Jo, prostě to, co tomu člověku udělá, nebo tomu zvířeti, tak by jako udělat mu to samý, aby viděl, jaký to je. Kam se chtěl vždycky podívat? Do Los Santos, a to přání se mi splnilo, protože tento rok jedeme. Nebo odlítáme do Los Santos. Ne, po vysvědčení, myslím, že 2 týdny po vysvědčení jedem, takže se nesmírně těším. A než nás napadlo teda to Los Santos, tak jsem se chtěl podívat do New Yorku, tam jsme byli taky, bylo to fajnovka. Existuje-li štěstí bez lásky? Jo. Jaká je tvá nejlepší vlastnost? Já jich mám hodně. Lenošit jako... Lenošit rád, žrát, pít, srát, Kuba Adámek, jestli se na to video někdo bude koukat, tak to sraní platilo pro Kubu Adámka. Protože když si představíte, že každou hodinu češtiny jde na hajzl srát, tak jako... Jak se dá nejlíp naučit cizí jazyk? Dát si horkou bramboru do huby. Takhle se nejlíp naučit angličtinu, dát horkou bramboru do huby. Já to v tom řepku, no tak umíš anglicky napadne. Věříš v ďábla? Tak to je trošku náboženská otázka. Teďko nevím, jestli mám říct jo nebo ne. Já nevím, jestli to je jako fakt myšlený, ale... Ne, nevěřím. Navštívil jsi v nedávném době nějakou galerii nebo muzeum? Ne. Umíš hrát na nějaký hudební nástroj? Ano, kytara. Ta mě baví a nepřestane bavit. O kterých produktech nebo službách si myslíš, že jsou až směšně předražené? Takže určitě tablety a mobily. Když si vemete, fakt teďko nebudu bránit moje věci. Ať je to můj komp, tablet, mobil, všechny ty věci. To je prostě nejlevnější materiál, co vůbec existuje. Ať to vypadá, jak vypadá. I iPhone, teďko zabijte si mě klidně, jo. Ale iPhone je to prostě taky. Prostě vypadá to hezky. Ať je to Samsung, HTC, Apple, prostě je to z Číny.
a je to nejlevnější materiál, co je, prostě spadne vám to a je to v píči. Jo, to kdyby byl drahý materiál, tak ten ti to prostě neudělá, takže ať to vypadá drahě nebo levně, všechno je to stejný materiál. Když se vezmete, Samsung stojí na výrobu v přepočtu 90 korun a Apple iPhone v přepočtu 200 korun. Je o něco dražší, to je jedno, protože to je jiná firma, kvůli debilnímu jablku a u nás to prodávají pak za 25 000 WTF. Takže jako fakt nic proti Apple, ale všechno jsou to sračky prostě, ať je používáme, jak je používáme. Prostě je to tak. To vám prostě drahý materiál neudělá, když vám spadne, máte to v prdeli. Kdyby to bylo drahý, příklad S6 nová Samsung Edge, Note Edge nebo obyčejná S6. Vypadá to, jak kdyby to bylo pravý, všechno jo. Ale je to sfalšovaný, je to prostě levný, ať je to Apple všechno, nic proti značkám mobilů a tabletů, ale je to tak. Co vidíš, další otázka, co vidíš, co nevidí ostatní? Já si myslím, že to je spokojený, takže nic. Co člověk potřebuje ke štěstí? Zdraví. Jak vychovávat děti? Ne, kecám. Jako normálně, jako ať si dělají co chtějí, ale jako... Já to nebudu říkat. A kdo se koukne na video, tak to, co nebudu říkat, tak se mě zeptá ve třídě, se někdo ze třídy neznám. Kdyby si ztroskotal na tropickém ostrově, jaké dvě věci bys chtěl mít sebou? Pití a žrádlo samozřejmě. Ne. iPhone. Ne, pití a to a jo, a žrádlo. Máš raději perdevou nebo neperdevou vodu? Obě dvě, takže nevybírám si. Se kterou filmovou hvězdou by si chtěl nejraději setkat? Vin Diesel? To je všechno. Jaké časopisy čteš? Dříve jsem četl ABčko, ale už nečtu, protože pohodě jako kolik hodin denně posloucháš hudbu furt? Kromě když hraju Minecraft, je asi jediná doba, kdy neposlouchám hudbu. Jakou nejhrdinější věci si... Jakou nejhrdinější... Aha, nic. Jakou... kde bys si chtěl zítra prohodit v posteli? Kdy dokážete ospravedlnit lež? Nikdy. Tak, mám tam ještě spoustu otázek, ale tady jsme tady byli do Vánoc, takže skončil jsem, vím o jaký a asi si nechám jako aplikaci, teda to jsem nevydrží, až tak budu potřebovat. A samozřejmě si příště řekneme další otázky, takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám to video bude líbit, můžete dát like nebo odběr a nazdar a další video příště.